Ahoj, zdravím vás na našem Minecraft serveru. Tento Minecraft server se jmenuje Back Minecraft Player. Běží na verzi 1.0 přes Havaši. A já toto video natáčím se svým spoluadminem Hondou.cz. Ahoj. A pak máme tady ještě jednoho admina, Vitosu.cz, ale ten zrovna nemá čas s námi natáčet video. Tak, přejdeme k pravidlům. Myslím, že pravidla máme stejná jako na každém jiném serveru. Je jednoznačně zakázáno prostě jakkoliv zapalovat nebo prostě podpalovat lávu ostatní hráče. Je to jednoduchý důvod, protože můžete zapálit celé město. Prostě můžete si, je tady povolen PvP, takže si je můžete zabít jak chcete, ale prosím vás, nepodpalovat a nepodlejvat lávu. Tak jako myslím, že tady je všechny pravidla stejný. A je tady jedno zvláštní pravidlo. Je povoleno vykrádat truhly, které nejsou uzamčené. Prostě, když není zamklá truhla, já nechápu ty lidi, kdo to může nechat nezamknutý, tak prostě můžete vykrát. Je to jejich chyba. Tak, pak tady máme jednu takovou společnost. Vlastně ta společnost jsme my, administrátoři, že když máte peníze, vydělaný dolary, tak nás můžete požádat a my vám můžeme postavit barák, zahradu, prostě sklep, nějakou farmu, prostě všechno, co budete chtít, tak my vám to postavíme za nějakou tu částku dolarovou. Tak, přejdu k seznamu administrátorů. Takže je tady jeden game admin, což jsem já, Mussolini, a pak tady máme dva game mastery, Hondu.cz a Vitosu.cz. Tak, tady ještě ve spavnu mají administrátoři svoji vlastní místnost. Dovnitř samozřejmě nepůjdu, prostě je to obyčejná místnost pro administrátory. Tak, tady máte prostě jasný příklad, jak si zalokovat truhlu nebo dveře. Je tady příklad, jak si zalokovat truhlu pro jednoho a pro více hráčů. Prostě to samý, je to úplně to samé, co na dveří. Můžete si to tady přečíst. Tak, když budete chtít jít ze spavnu ven, je tady prostě plugin, jmenuje se Lift Up. Prostě, kdo to nezná, tak jenom prostě jednoduše pravým tlačítkem zmáčknete na cedulku, kde je napsáno Lift Up. Pravým tlačítkem zmáčknete a jste nahoře v radnici. Tak, vyjdu ze spavnu a přede mnou je taková přepážka. Na té přepážce máte napsáno, kolik stojí jednotlivý pozemky, rozměry a třeba si tady můžete koupit i zvířata, jako je kráva, pes, prase nebo ovce. Tak, jak si koupit pozemek? Prostě požádáte jednoho z adminů, většinou o pozemky se stará Vitosa.cz, tak ho požádáte, aby vám lokoval pozemek. A jednoduše, jak ho zaplatíte? Zmáčknete pravým tlačítkem na tuto ceduli. Kdo nezná tu Chess Shop, tak já vám rychle vysvětlím, máme to i v obchodě. Prostě levým tlačítkem věci prodáváte a pravým tlačítkem je kupujete. Vždycky tady máte napsáno po kolika kusech, je tam napsáno admin shop, potom je po kolika kusech, pak je za kolik se to kupuje a pak je dvojtečka a zatím je napsáno za kolik se to prodává. A vždycky pod tím je napsáno, co to je. Tady já jsem vytvořil prostě cake, prostě dort, že si ho koupíte, když si chcete lokovat pozemek. No je to prostě jednoduchý, protože nic jiného na tu ceduli jakoby nešlo. Tak. Pak tady je u spavnu je seznam eventů. Zde vždycky budeme psát prostě jaký je event, kdy bude, kde bude, na jakém warpu a takovýhle věci. Prostě tady pořádáme eventy jako je stavěcí event, skákací, nějaká event arena, boj proti drakovi a takovýhle eventy. Tak. Tady máme ještě v radnici portál do Nedru. Nether vám teď ukazovat nebudu, ten ukážeme v příštím videu. Je to prostě obyčejný Nether, trochu jsme upravili tu vstupní bránu a to vám prostě ukážeme v příštím videu. Tak vyjdeme na náměstí a já předám slovo mému druhému administrátorovi serveru. Tak, teď se nacházíme na náměstí. Ještě bych chtěl dodat, autor spawnu je Vitosa.cz a Mussolini. Tak, teď se nacházíme před morovým sloupem, to je dominanta našeho náměstí. No, nahoře hoří ohýnek, jako pochodeň.
když půjdeme dál, uvidíme dvě malé fontánky a parčík. Je nádherná taková vycházka, stromy, lavičky, no co si můžete přát. Pak jdeme do našeho veřejného skladu. Opakuji, že je bezpečný. Bude loknutý, nikomu se tam věci ztrácet nebudou. Zatím je ve výstavbě, uvidíme, co bude dál. Tak, teď se přesuneme k obchodu. Tak, já to trochu urychlím, přelítnu, aby jsme nezabírali tolik místa. Tak, vešli jsme do obchodu. Vnitřek obchodu je celý z iron bloků. Je to, protože ty iron bloky jsou ve verzi 1.0 trochu pozměněný, jako mně se hodně líbí. Takže tady máme, můžete tady, už jsem vám vysvětlil, jak se prostě zachází s tímhle chess shopem, jak se to nakupovat, prostě tady prodáváme většinu věcí, co si můžete vykopat, prodáváme tady věci, které potřebujete domů, vlny, všechny druhy vln barevný. Máme tady i prostě diamanty, iron, gold, redstone, coal a je tady i golden apple. Máme tady nový plugin, což se musím pochlubit, protože jsme ho našli na internetu s administrátorama, že vám prostě, když začnete sekat do nějaký větve, nebo prostě listí, tak vám může spadnout buď červený jablko, nebo i zlatý jablko. Jako podle mě je to hodně dobrá věc, protože bez toho pluginu to vůbec nepade. Takže podle mě je to fakt dobrá věc. Tak, se přesuneme do obytní části. Tak. Tak to vezmeme po pořadě. Dům po domu. Takže tahle obytná část vznikla nedávno. Tady vidíme ještě nedostavený barák Honzy. No, uvidíme, postaví se určitě lepší nebo dostaví. Tady je můj dům, tady je takový malinký, ale zdá se, pojď dovnitř, tady mám takovou menší zahrádku, farmu. Nikdo mi sem ale nepolezde. Přesuneme se k dalšímu baráku. Tady je dům dalšího našeho hráče Globianta. O, takový pěkný, jednopatrový s balkónem a no, zahrádkou. Tady je barák game admina serveru, no trochu větší, je pěkný. Tady je další barák dalšího našeho hráče jménem Ututatix, taky tady má pěknou zahrádku. Tady je barák našeho oblíbeného hráče Claynyho, tady je vidět enchantment table, o, docela velký. Pak je tady vidět, to ani nevím co je, betonový dům Kodrmana, ten nějak ani neměl čas si ho nějak vylepšit, a obrovská vila Dark Angela, který za víkend dokázal vykopat 2 steky diamantů a je názorným příkladem naší stavební společnosti. Já jako myslím, že by bylo hodně dobrý se podívat dovnitř, i když jako by jsme to neměli dělat, ale prostě ten barák, to je fakt jako, je to hodně pěkný, jako myslím, že to za to stojí. Tady vidíte krásný schody, podlahu, má tady svoje místnost na ledkvary. Prostě podle mě je to jeden z nejzkušenějších hráčů u nás na serveru, má tady vlastní sklad. Počkat, tady jsem ještě nevěděl, co to tady má. To je dole nějaký velký. Dobrý. Tady vidíte, že prostě je to jeden z nejzkušenějších, má nápady, umí kopat. Jako, myslím, že je to úplně něco jiného, než je třeba hráč Clayny, který se nás ptá každý den, jestli může být adminem. Samozřejmě, jo, to musím dodat. Adminů máme zatím dost. Prosím vás, neptejte se mi každý den, jestli se můžete stát adminem. Prostě se jim zatím nestanete. Zatím podle mě na tenhle menší, řeknu menší server, stačí bohatě 3 dohromady admini.
Určitě by bylo zbytečný nabírat čím dál tím víc adminů. Vůbec to nemá cenu. A řeknu vám, nemáte oč stát, když jste adminem. Prostě je to práce s pluginama, je to práce s úpravou serveru, je to prostě práce, je to fakt velká práce, vůbec, nepřejte si to. Tak, ještě tady má nějaký žebřík nahoru. Tady má nějakou postel, no tak to už je obyčejný. Tak. Kam se přesuneme dál? Přesuneme se dál na naše poutní místo. Menší kostelík. Menší kostelík je na kopci, my to rychle přelítneme, protože máme game mod, protože je to, už je to video dost dlouhý, tak to potřebujeme trochu zkrátit. Tak. V kostele se každý den od 17 do 17:30 koná mše, je to taková sranda. Místním farářem je Dark Angel. On se sám o to prostě přihlásil, že chce být farářem, tak jsme mu to předali. Myslím, že od něj nečekejte, že tady fakt od těch 17 do 17:30 bude stát na té mši. Prostě to od něj nečekejte. Tak se jdem podívat dovnitř. Tak, tady máte kostelík, prostě tradiční kostel, až na tenhle ten obraz s tou lebkou, to určitě sem nepatří. Ale říkám, že ten celý kostel je taková sranda, prostě prostě nějaká sranda na tom serveru musí být. Tak, teď se půjdeme podívat do věže, tady není nic k vidění, samý obraz, výhled, ten výhled za to stojí, tenhle krásný na město. Fakt jako, myslím, tento server jsme postavili za pouhý 2 dny a podle mě jako jsme ho hodně vymakali, protože jsme sem dávali nový pluginy, nové věci, prostě všechno. Tak já myslím, že to je všechno, co bychom vám mohli ukázat z našeho serveru. Ještě vám ukážu takhle pohled z hora. Tak, myslím, že říkat vám tady, jak se připojit na server, není nutný, je to na webových stránkách www.blackminecraftplayer.webnotes.cz, tam máte přesný návod, jak se připojit k nám na server. Určitě něco bude v popisku videa, bude to v závěrečných titulkách, tam bude určitě napsáno hamaši. Jo, ještě dodám, máme už 2 plný hamaši. Black Minecraft Player a Black Minecraft Player 2. Jsou to už plný skupiny. Můžu vám, poprosím vás, abyste se připojovali do skupiny Black Minecraft Player 3. U každé ty skupiny je heslo stejný. Je to heslo 1, 2, 3, 4, 5, 6, prostě lehký na zapamatování. Prostě já myslím, že vám to tady nebudu muset prostě všechno říkat. Všechno bude v závěrečných titulkách a v popisku videa. Tak já se s vámi loučím ještě s mým spolupracovníkem, administrátorem, tak ahoj. Čau.